Das klingt besser. Riesen liebt Sally. Digga, ich schwöre, der süßt mich auch jedes Mal, alles. Mein Maus da runter. Mein Maus hat aus zur Hand gefallen. Ist nur ja, nic nemám, bráško, já nic nemám, nech mě. Když on je ožralý. On nás zapnul. Dobrý. Ok, dobrý, ani dobrý. Máš super, díky, že jsi mu dal shield, kámo, máš rekord. To mrdám. To je píči, že mě s ním slepujete, aby se nedával levu. Máš rekord. Ale ta jumpa. Čakej full box, bráško. Takže jsem měl nula těch. Fakt myslím, že se tě nikdo nic neptal. Kurva, mi sklikou, špatný bin do piči. Ne, prosím, nech mě, dej mě šanci. Oh my god, oh my god! Ok, GG. Max damage, bráško! No, ok. Že on spadne přímo k tomu botovi, kámo. To mě pojeb, ty vole. No, teď jsem mají u něho já, to bylo super. Aha! Nice, super, jo, jo! Ano, milujeme Fortnite, jo, nejlepší hra, best game of the year. Nádhera, jo, super. Kamo! Dobrý, tohle totální odsraček. Já nemůžu boxovat na těch nových bindech. Super. Jsem rád, že musím fightit po straný boty, vole, v kompetitivní hře. Už se jde pro mě, nice. No, na první, taká ta novinka. Vezme tam první taky. A budeme editovat. Editovat Skyler. A hlavně na mém boxovat, kurva. Ty už jsem si myslel, že mě vlezl do toho boxu. Dobrý, nemusím zase hrát 1v10, ale prosím, kam aspoň. Nebo musím? Ok, musím, dobrý, v pohodě. Chytni ty piča. Může se mi dát pokoj, kámo? Ty kurva. Ty vole, mě fakt bude holdit, no tak až piču, ne, kámo? Samozřejmě zase týpek, co nemyslel prostě z toho luku. A proč musím potkat takový žumpy, kurva? Dobrý, doslova zatím si nevyhrál ani jeden trade, kámo, a zase se v 1v2, ty kokot. Nice, super. Dobrý, tohle borce asi zřejmě musím fightit. Když se ho vyfightím, jak chcesnu na zónu, no ale to už. O, super. Ok, čas. Kam já vím, že je v tom keři prostě. Dostal jsem tě tam viděl zajít, bráško. Ten typek si myslí, že já se nepřemýšlím, ty vole, nebo. Dej, já zkusím potom medkit. To co bylo? Tak já jsem se bál, že pítne, že jo? Na
každá superhrdinka musí být taková hra. Kamo, každej do piči. Co jsme byli superhrdinku, tak to se svetí jak zmrtu hru. Je pojebaný Včko, chápu. Kamo, to jako doufám, že mě nechceš byl fightit, když dosáhle vedle nás fightí tejpci. Nebo minimálně já tě byl fightit, já nebudu, bráško. Zvoňáně. Kamo, on prostě jde hantit mě ty koko, on pak chce vyloženě mě ty koko. Na. Ježiš, pojebanej delay. Kolik je tady lidí? Mě přeje, že nade mnou je třeba tak 10 lidí. Já bych potřeboval se jít zajít pro to auto nějak. Klidu. Ty pičo, cink. Cink, cink, cink! Haló? Proč je nikdo nesprejuje? Samozřejmě. Klasický arény. Ježiš, já jsem to tak moc čekal, ty koko, že se tohle stane. Úplně nádherný klasický arény, ty pičo. Já někomu vybímu prdel a nikdo po něm prostě nevystřelí. Chámo, oni se tam vyklouzl zase. Sliskej, pičus. Se radši bojím, že ten týpek nade mnou bude střílet jenom do mě. Sežer všechno, legit. Všechno, co dáme, u píči, nebudu, nemám čas čekat, prostě žer. Kolik matra? 200, tak to je super, no. To jako, že se hodně čilo docela, no. Já nemůžu jít ani nad něho. Já potřeba, aby mě někdo pušnul. No way, ok, tak teď nevím, kdo mě savenul, ale někdo mě totálně zachránil, prdel. Tak to ti zajebalo. Může třeba někdo šutit? Mně přijde, že po těch tejpkách nikdo nestřílí prostě. No, čemu? Prostě tam jsou doslova freakily, ale nikdo, všichni na ně mrdají. Nevím proč. Ale kdybych tam byl já, kamo, tak čum. Já budu do toho a dostanu bídu jak zmrt, ty vole. Počkej, však tohle je úplně free na podkopání, ale... Já si beru freehide. Podkopávaj se, co chceš, bráška, už jsem nahoře. I když to by se mi hodilo docela ten loot.
Ovšem jak tady ti hráči budou tak namrdaní, že si vezmu tenhle loot a nikdo mě ani nevezme high. Jo, bingo. Oh můj bože, mám se tak brain dead. Ti hráči tady jsou tak brain dead, že to není možný normálně. Mně ještě vyjde Edge, let's go. Solo arena, solo cash cup normálně tady hraju. Kolik mám motora? No dost, ježiš. Co tady dělá ten týpek? Edge. Kdo by hrál arény na hra? Kdo by hrál arény na high? Pravda, sorry, že chci vyhrát, Braško. A že mám nový bendy a že nepušu každý a ty vole do boxu. Omlouvám se, tě jsem nejlepší hráč, přiznávám. Doufám, že tohle jako tomu typkovi nevíde, že třeba po něm někdo bude střílet. Čau. Na otravuji. Tady zase ty vole, tady to zase někdo vybrejnil, ty vole, někdo kupává. A je to jako vážně? Co děláš, kámo? Někoho jsem zabil, nevím ani koho, ale... Braško, musíme týmovat na toho tejpka, co má největší koule na planetě. A nebo střílej po mně, to je v pohodě. Střílej prostě po mně, Jonesy. Ty vyjebaná, kámo. To je dělat, že jdu to nepřemýšlí. No, před Filipek fanou, ale no, proto po něm nestřílí. Filipek fanou zjistil od kámoše, ale na Discordu, že je se mnou ve hře, tak proto po mně nejde, no. Už to už chápu potom. Jo, fan jak zmrt. Nemám matro, GG, no. Bohužel, zkusil jsem všechno, nemůžu už víc. No, škoda, kámo! Bohužel nabíla super hrdinka. GG.